A když tak kupuješ dárky na poslední chvíli, výbušná koťátka. Tuhle hru nehrajte, pokud nechcete ztratit kamarády. Ať ti říkaj, ať vyhazuju krabice, ale proč a jak si ty krásně hodíš? To můžete vědět, že ti nemá nebo nesnáší zeleninu. Fajerka v životě ještě nesnědla žádnou zeleninu. Normálně ta se toho bojí, to je a já jsem jí koupil... Ando, ke mně. Já vím, že máš pozitivní pozornost. Koupil jsem jí tu nejvíc zelenou zeleninu, co existuje. Štěná, řapí, pak choy a brokolici. Koupil jsem výbušní koťátka. Super hra, ale nedoporučuji lidem, kteří už jsou rozhádaní, jo? Hrajte to jenom s lidma, kteří jsou mentálně v pohodě. Je vyrovnaní, jo? Což Niky jako není a při téhle hře se vždycky hádáme. Tak proto jsem to koupil s Kircanta. Co teď udělám? Tohle takhle vykrojím a dám to takhle pod tím. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, všechno. Genius! Kámo, já jsem geniál. Bomba, lidi. Já v balení dárku jsem strašný typ. Znáte Božka! Všechno spraví! Znáte Božka! Hoď! Pusto! Ser na to, Arto. Kde to se? Jako na to, že balení mi nejde, že tohle vypadá nadpřirozeně dobře. What? Bro, what are you talking about, man? Nadpřirozeně dobře. Milý Santo, já si myslím, že to bude něco z Kaufmanu. Co je z Kaufmanu? Chybou ti na kasátor. Další pad na holení, jedem, ať to urychlíme, jedem, chvátal. Wow, a je tam nějaký dopis. Ahoj Barče, vítej v týmu, doufám, že ti dárek pomůže v zachycení okamžiku, na které budeš starosti vzpomínat. Veselé Vánoce. Wow, jedem, další, jedem. Připomínáme, že budget byl 500 korun, jo? Do 500 korun. Někdo tady obhavuje svůj dárek, vole. Wow! Carlos, utíkej! Carlos, utíkej! Jsi ve špatný skupině! Co to máš, Ani? 70 minut exotický masáž, extra masáž a
může být. Pro desletika asi nějaká knížka. Ano. To je ta knížka. Já, je ta knížka, to je dále nebo pres. Já to zkusím přečíst, ale možná se přeřekne. Aha, tohle není tvůj dárek, stejně neumíš číst. Uf. Otečte, co tam máš? Gilej. Tak to. Ukaž to. Okay. To je jako čteč to, Gilej. Je to ta krabice, kidly, ty... Nahoru, běž a další, jeden! Pohádej, co to může být. Ponožky. Ponožky, dobře. A co to je? To jsou krátiče. Takže ponožky. Lukáš, Lukáš. Kamará, se to zase dostal takovou knížku. Další den to už, tyma. Ale to další knížka! Pravidlo pro život. Proti vám na chaosu. Přečti nám obsah. Arko. Obsah. Jaký obsah nebo co? No, obsah z knížky. Já mu nebudu tady číst, já mu knížku. Dělej, to si přečti. On neumí číst. Děkuju. Jestli příští rok nebudu úspěšný, tak tohle budu reklamovat, jo? Děkuju. V moderním světě dá se renovovaný psycholog Jordan B. Peterson. A jo. Co se tam našel? Lubricant anti-stick, co? Jo! Co to máš? Buď nějaký kapesní vibrátor. Celkem velký kapesní vibrátor. Co to máš, Hane? Jo. Co myslíš, že to bude? Tohle bude letenka do Větnamu. Za 500 korun! Americký pivo. Americké pivo a? A čo výhrneček? Tohle je message. Message. World's best boss. Woo! Já myslím, že to je sarkazmus. Let's go! Pérko? Pérko, to se musí zaplatit ještě. Tyjo, 500 do Luxoru na knížky. Co to bude? Woo! Pokud dáte Luky 15 na Back.cz, dostanete 15% slevu, jo? Na všechno, i na bomberky, na mikiny, let's go! Tohle to vypadá jako over budget. Já jsem musel platit 15% navíc, jo? Takže pozor. Počúvaj, co tam je. Miky, co to může být? Co to může být? Na tenhle okamžik jeden člověk tady čekal za mě dlouho. Díky, trošku prašku. Vesele se tvář, když to otvíráš dárky. Díky. Aby to bylo? Otevři mi to. Otevři mi to. Pruce mi tohle. Let's go, ukaž mi, co tam všechno máš, díky. Pačoj. Baby špenát. To nejzelenější, co tam měli v Albertu. Co tam je? Vím, že tento vlog byl více monotónní a točil se jenom kolem DC marketingu, ale chci jenom říct, že díky těmhletěm lidem jsem vystoupil z komfortní zóny, učí mě překonávat různé překážky a díky něm jsem se rozhodl zkusit jednou za život být full-time content creator nebo youtuber, nevím, jak to chcete nazvat. A nebojte, už připravuji i nové video na Emperking Vision, takže kdy to bude, bude to 1.1.2024. Očekávejte nové video. Když jsme už u toho, tak rovnou vám řeknu moje přesvědčení na nový rok a být více aktivní na YouTube. Děkuju DC za tento krásný dárek a další moje přesvědčení. Dočtu
celou knížku, takže příští rok bych rád dočetl tuhletu knížku, zlepšil si slovní zásobu, jo, celkem tlustá, I like it thick, ale ne takhle thick. My s Argem vám přejeme krásné Vánoce. Viď?